přesto máme chrplavý hlas. Někdy sípem už opakování tlačítka 3. Ano, zaskočíme. Baťovci sundáme s tisokým tlačítka 69. A F1 se podíváme do inventáři. Jenže víra je naše síla. Nechte vítr vát, nechte kvůli znít, každej máme svý, jdeme vítězí, nechte vlajky vlát, každej máme svý, jak máš to nakřivo. A to jenom totiž vyrobí zdyva, ty si říká. Při další let's play jmenuje se to Roman Horolizit. Máme tady sice ve výhledu stromy, bohužel jsem nastavil editoru špatně rozmístění mapy. To je jak když jsou takové ty slápače. Těch ve vesnicích, víš jak? Jinej má prsten podivnej tvor. Kdyby to pustili do kina. To je síle. Stejně zvládnem tenhle ten mač. Banán v bráně, jo, není zač. Je to síla, ta naše víra. Nechte být má. Oh, yeah.
rád, ať se nás zabaví, to čo ti dáme mít, ti nedá si. Na plnou žijeme, tu rád nabijeme, ty být můžeme. Jo, já jsem tu fotku mohl dělat jako pár sekund pozit a vysekat tady tu trávu zase. Není to dobré. Popičí. Jo, to je ten čůr, já jsem myslel, že to... Koho? Píčovina, že? Olej do ohně. A jo, jede pod... Můžeš! Dívej, on je posledný. Ne, to nejede určitě. Jo, už myslím, že mám škrábe, dívej se. Jo, tam jak je ten security. Tak ta úvrovka je tak dlouho škráble, že? Ale to není škráble. Ty máš tu mají pysiáčku? Já mám. Tohle ještě znamená. No ale pěst. Když snaž pysa. Už točíš? Ano. Prosím, aha, sorry. Tak mi... do toho už nebudu mluvit, promiň. Tak dobře. Ty zapnu, ne, ty co? Poťák potom. Až ti řeknu. Sami ne. Ty to smrdí jak vlak. Mhm. Jsme tady s televizí. Možná se zase lepší bar. Natočíme vlog, Roman! Já jsem chtěl, já ho možná natočím. Tak pojď, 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 natočíme, natočíme, natočíme vlog, natočíme ho. Natočíme vlog. Natočíme tady v Leskovci Ves. A v ani Vesnu. Lidečku Ves, že? Leskovec Ves. Tak Lidečku Ves. No a ani Vesnu by mě nenapadla. No, vlastně kde co? A tam mám V je loko. Dík, že mi děláš reklamor. Jo. V jako kot. Neříkej, já to vím.